Ahoj, chudé dobří. Tak při pondělku po víkendové nákup. Toaletní papír. Nutná kofola. Dvě malé pytíčka. No. To se omlouvám za ten kopanec. Dáme to zpátky. Tak. Špagetka. Marmeládky. Povidla. Tři paštiky. Jar. Odpadkový pytle. Persil. Chlebík. Tousťák. A vánočka. Tak. To je dnešní povíkendový nákup. Tak teď rekapitulace. Toaletní papír, tousťák, kofola, další pitíčko, paštiky, odpadkový pytle, jar, chlebík, vánočka, špagetka, marmošky, povidla a persil. Tak, lidé dobří, mějte se hezky a ahoj.